programu. Přistoupíme k jednání o bodu číslo 1, problematika krátkodobého ubytování, metodické doporučení Ministerstva pro místní rozvoj 10/2024. Tento materiál předkládají paní kolegyně Sitar Baboráková, pan kolega Procházka a pan kolega Lamberty a já si dovolím na úvod jenom krátké slovo a pak dám prostor též kolegům, jež se věcí zabývali. Materiál, který si vám dovolujeme předložit, je materiál navazující na metodické doporučení Ministerstva pro místní rozvoj, které upřesňuje výklad zákona tak, aby bylo nesporné, že součást našeho úřadu, která řeší státní správu, může vzájemně komunikovat takovým způsobem, abychom byli schopni, nebo respektive státní správa byla schopna na všech úrovních vyžadovat dodržování zákonnosti. Pro zjednodušení, tak aby si informace o provozovateli a plátci daně předával finanční odbor, stavební úřad, který má zkontrolovat, zda ta provozovna je ve stavu jaksi určeném pro provozování krátkodobého ubytování a samozřejmě také živnostenský odbor, který dále může specifikovat toho, kdo provozuje. Při shromáždění těchto vstupů lze oprávněně předpokládat, že bude možné, aby jeden každý z těchto elementů mohl vyžadovat svůj podíl na tom, to znamená tak, aby byly placeny daně tam, kde placeny být mají, zejména místní poplatek, ten nás jako zastupitelstvo zajímá přednostně. Zda příslušná provozovna je vedena řádně a je vedena tím, kdo má živnostenské oprávnění a nakonec i to, zda příslušná provozovna, takto identifikovaná, má kolaudaci na krátkodobé ubytování. Je to doporučení Ministerstva pro místní rozvoj, které zpřesňuje výklad dotyčného zákona a předkládáme tento materiál z toho důvodu, aby byla jasně deklaratorně vyjádřena vůle městské části k tomu, aby úřad městské části, jakkoliv samozřejmě do státní správy a jeho konkrétních procesů nesmíme vstupovat, aby to bral velmi vážně a tímto způsobem využil maximum svých jaksi oprávněných možností k tomu, aby se tento neblahý jev naší městské části v maximální míře potlačil. Tolik za mě vše. Nyní prosím kolegy, paní kolegyně Baboráková má slovo, prosím. Dobrý den. Krátce jenom bych doplnila paní starostku svým názorem. Jak už jsem řekla na radě, já bych takový materiál neiniciovala, protože beru tu metodiku jako součást vlastně byrokratického koloběhu na úřadě, který má vlastně nadále vykonávat to, co v současné době vykonává. Ráda bych, aby tady zazněla slova paní Táni Kunštátový, která mi kladla na srdce a docela důrazným způsobem, jaký to bylo vlastní, že bych si měla už konečně uvědomit, že metodika není zákon a že úředníci se musí vždycky řídit v první řadě zákonem. Ale proč teda ten materiál spolu předkládám a proč ho podpořím? Protože jsem takový dotaz dostala od několika svých kolegů. Sama jsem se osobně několikrát ocitla v situaci, kdy jsem běhala po úřadě a viděla jsem tabulky s informacemi, se kterými se dál nemohlo pracovat a nemohlo s nimi pracovat ani kolegové těch lidí, kteří ty tabulky vlastnili. Takže na tomhletom materiálu a upřesnění metodiky ministerstva považuji za nejdůležitější, že vlastně umožňuje to sdílení dat, jak už říkala paní starostka. Co je dál pro mě důležitý, že se na ten materiál připodepsali paní Nídobová, paní Hodanová a paní, Solomonová. Takže o tom materiálu ví a o metodiku pravděpodobně tedy respektují a budou vykonávat to, co dál dělají.
Potom bych chtěla ještě požádat a navrhuji doplňující návrh bodu 3, aby tam bylo za B uvedeno, že ukládá přijmout opatření k identifikaci bytových jednotek i ve všech ostatních domech ve vlastnictví na celém území městské části Praha 1, ve kterých je provozováno krátkodobé ubytování na území městské části Praha 1, a to ve spolupráci s odborem finančním, odborem místních příjmů, oddělením místních příjmů, odborem živnostenským, stavebním úřadem a výborem proti vylidňování Centra pro podporu komunitního života. Já bych teď nevím, jestli jsem nepřečetla vlastně paní Valíčková to původní, co jsem vám posílala. Mně jde o to, přečetla jsem to původní, no dobře. Mně jde o to, aby byla vytvořená tabulka, ze který budeme moct identifikovat krátkodobé ubytování a s tou, abychom mohli dál pracovat, například stavební úřad. To je všechno, děkuju. Děkuji. Nyní bych požádala pana kolegu Lambertyho. Děkuji za slovo, paní starostko. Dovolím se teď připojit s několika jenom poznámkami k tady tomu materiálu. Já jsem samozřejmě rád, že Ministerstvo pro místní rozvoj vydalo tuto metodiku, kterou vlastně novelizovalo po 2 letech od té doby, co byla ta poslední. Tady právě ta nová podstatná část je to, že zejména informace, které má finanční odbor jako správce daně v rámci naší působnosti městské části, tak tyto informace na dalších úrovních státní správy může sdílet, což je podstatné. Nicméně jedna věc je, když metodiku nějakou dostaneme a máme, to je věc jedna, ale druhá věc je, jak s tou metodikou pracujeme. Z toho důvodu ten tisk je zde vlastně předložen, abychom nejenom si ji přečetli a řekli si dobrý, tak ministerstvo navrhuje tohle a tohle, ale nám jde o to, aby se v této věci realizovaly konkrétní kroky. Proto právě je uloženo panu tajemníkovi v rámci navrženého usnesení, aby se ty jednotlivé doporučení metodiky implementovaly do vnitřních procesů, protože v ten moment se to stane závazným pro zaměstnance těch příslušných odborů a oddělení úřadu městské části, což považuji za velmi důležité. Dovolím si ještě jednu poznámku, co se týká té tabulky. S tím maximálně souhlasím, protože jedná se o jakýsi živý organismus. Je potřeba přesně vědět, jaká lůžka a v jakých lokalitách jsou nabízena, aby se s tím dalo něco včas a uceleně dělat. Zároveň my i z té metodiky vidíme, že stavební úřad má docela silné nástroje i v rámci konkrétní prohlídky v konkrétních bytech. Je tam jasně psáno, že stavební úřad tyto věci vykonávat může a zároveň pokud zjistí, že je ta stavba užívána v rozporu s tou kolaudací, tak může i nařídit zákaz užívání stavby. S tím se vážou i další potenciální pokuty za porušení jednotlivých ustanovení zákona, a to jak na úseku například místních poplatků, když subjekt nesplní ohlašovací povinnost, tak mu ten poplatek může být doměřen, dokonce může být zdvojnásoben, dokonce i strojnásoben, zároveň může dostat pokutu až 500 000 za nesplnění ohlašovací povinnosti. To samé se týká ze strany živnostenského odboru, který může kontrolovat povinnosti vyplývající ze živnostenského zákona, a to samé stavební úřad ze stavebního zákona. Když se tyto 3 odbory spojí a budou do toho svou aktivitu koordinovat, tak tehdy dosáhneme požadovaných výsledků a ideálního návrhu řešení této věci. Tak, pro tuto chvíli vše. Děkuji a na závěr to nejlepší, pan kolega Procházka, prosím. Děkuji, určitě ne nejlepší, ale nejkratší. Já jsem jenom tady k tomu materiálu chtěl říct jednu věc, že to beru jako skutečně záležitost nějaké metodiky, nicméně samozřejmě není to řešení problematiky sdíleného krátkodobého ubytování a tady v tom zastávám už dlouhodobě názor, že bohužel nejdeme cestou tak, jak jde většina evropských a světových měst, a to je zákonem o licenci, který by celou tuto problematiku už definitivně upravil. Takhle 10 let, možná už víc, přešlapujeme na jednom místě. Děkuji. Děkuji. Tím jsme uzavřeli kolečko předkladu. Nyní tedy otevírám diskusi. Dříve než se přihlásila paní kolegyně Kučera, přišly mi přihlášky do diskuse z pléna, proto prosím, aby postupně přicházeli a budu přizvávat pány
Filipa Dvořáka, Davida Damašku a posléze pana Koutného, o němž ovšem budeme hlasovat, neboť není občanem Prahy 1. Prosím tedy pana Dvořáka. Dobrý den, nemohli jsme si to odpustit. Právě v tomto sále 8.6.2017, když ještě Airbnb nebylo v novinách ani v médiích či sociálních sítích tak populární, jako je dnes, Hospodářská komora Praha 1 uspořádala kulatý stůl Žofínského fóra a pozvali jsme všechny ministerstva, co s tím mají společného, poslance, úředníky. Snažili jsme se vzbudit zájem o to, že to jednou bude velký problém. Zopakuji 8.6.17. Dneska tady sedíte a budete se o tom bavit. Za prvé, byli jsme velmi potěšeni, že v roce 2024 to politické forum, jak se to jmenuje, v časopise Praha 1 bylo vlastně unisono. Zajímá nás toto téma, chceme o něm hovořit, vadí nám negativní dopady tohoto fenoménu. To jsme říkali v tom roce 2017. Jsem rád, že v roce 2024 to konečně klaplo. Díky tomu, že jsme vycítili vaše podobné pohledy na tu věc, oslovili jsme všechny zastupitelské kluby naší výzvou, protože jsme přesvědčeni, že to, o čem budete tady jednat, shodou náhod, by jsme byli osloveni těmi vašimi názory, tak má dvě jednotlivé nezbytné ingredience, které je nutno uspokojit. Ta první, tu vám musí zařídit tady pan tajemník. Snad to klapne. Ale ta druhá, tu vy nemáte. A to vy musíte vědět, kde hledat. To vám nabízíme, protože máme zkušenost s podobnou agregací informací a nabízíme spolupráci v této věci. Protože je to v podstatě velká operace. Uvědomte si, o čem hovoří ta data. Ta data, které máte na úřadě a ta data, o kterých hovoří třeba pan Městecký, která jsem viděl v televizi. To jsou tisíce. To není náhodný pokus. To je opravdu složitá operace. A proto jsem tady kvůli tomu, abyste se prosím vyjádřili k naší nabídce. Děkuji paní starostce za odpověď, že nás vyzývá ke konkrétnímu jednání. My nabízíme naši know-how, které budujeme pečlivě od toho roku 2017, nabízíme naši spolupráci, prosím, pojďme spojit síly, protože bez informací budete ztraceni. Děkuji. Děkuji vám. Dále je přihlášen pan David Damaška. Prosím, máte slovo. Dobrý den, paní starostko, vážená rado, zastupitelé. Mě přimělo k dnešnímu vystoupení vlastně přečtení návrhu usnesení k tomuto bodu. A jakožto dlouholetý předseda SVJ v Konvické ulici se domnívám, že v celém materiálu je jedna jediná věc, kterou tam úplně postrádám, a to je zapojení vlastně společenství vlastníků jednotek do řešení tohoto tématu. Máme tady, přijímáme, respektive vždycky tady jednají městská část, případně výbor pro, teď abych to správně našel, pro zamezení vylidňování centra. Já se domnívám, že členové SVJ, respektive výboru SVJ, jsou ti, kteří by se této věci účastnit měli. Měla by vzniknout určitě nějaká pracovní skupina, kde by byli přizváni k řešení, protože s tímto problémem mají každodenní zkušenost. Já jsem na ukázku, aby bylo vidět, s čím se potýkáme každodenně, nebo mám tady 3 fotografie, které bych poprosil ukázat. První ukazuje to, jak jsou byty předělávány. Toto byl byt 2+1, kde vlastně byly 2 místnosti a kuchyně.
Dneska jsou to vlastně 3 místnosti, kde jsou v každé 3 lůžka. Ten byt má necelých 50 metrů čtverečních, to znamená z hygienických podmínek pro 3 až 4 osoby bydlení. Takhle se tam ubytovává 9 lidí. Nahlášeno je tam 1 a z toho hlediska potom například poprosím další bod, ukázka odpadu. To je každotýdenní proces, kdy máte odpadové nádoby na svozový režim pro určitý počet obyvatel, ale ten je několikanásobně převyšován právě díky tomu, že v těch bytech není nahlášen ten správný počet lidí. S tím souvisí i další věc, kdy v těchto bytech, když máte 8-9 lidí, je nedostatečná hygienické zázemí, 1 záchod a pak to vypadá takhle, když ve společných prostorách v patrech si ty lidé chodí ulevovat. S tímhletím vlastně se potkáváme opravdu pravidelně, bohužel, a byl bych velmi rád, kdyby ve změně nebo došlo k doplnění tohoto návrhu usnesení v tom posledním, v tom bodě 4, kde se ukládá, aby buď vznikla pracovní skupina, kam členové SVJ nebo z těch výborů a kontakty na ně městská část samozřejmě má, byli přizváni, a nebo aby byl alespoň tady v tom ten prostor rozšířen o zástupce SVJ. Děkuji. Děkuji vám. S reakcí se přihlásil předkladatel Lamberty. Tak děkuji za slovo. Pane Damaška, dovolím se krátce zareagovat na vaši řeč. Jenom v rámci toho materiálu právě je napsáno, že je uloženo přímo opatření ve zprávě SVJ a tak dále, ale co jste asi neviděl, je konkrétně pak textace důvodové zprávy, ve který právě, jak jsem to psal, tak předpokládám, že by bylo vhodné této věci právě spolupracovat s těmi SVJ. To znamená oslovit jednotlivý domy, kde jako jakým způsobem můžeme nějakým způsobem spolupracovat a ty informace k tomu získat. Bez toho skutečně nepůjde. Cílem je získat maximální počet informací z maximálního počtu míst. To znamená, za mě bylo dobré i oslovit širokou veřejnost v tom, abychom s tím dokázali něco dělat. Tak to je to, jak já to vidím. Děkuji. Dále se přihlásil pan Matěj Koutný, který není však obyvatelem Prahy 1, proto vás prosím o hlasování, zda může v naší diskusi vystoupit. Procedurální hlasování o vystoupení pana Matěje Koutného v této věci. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel, hlasujeme nyní. Pro 21, nikdo proti, 1 se zdržel, nehlasovali 4. Pane Koutný, prosím, máte možnost vystoupit. Dobrý den, já moc děkuji za slovo. Já jsem předsedou asociace ubytovatelů v soukromí a zastupuji ty podnikatelské subjekty, které ta vaše aktivita má postihnout. Já bych vám chtěl jenom připomenout, že ubytování v soukromí není pouze nadnárodní Airbnb, ale jsou to právě malé podniky, které působí na území města a hlavně na Praze 1, které přispívají k tomu, že se transformuje turismus do modernější podoby, která lépe následuje trendy. Ty trendy jsou takové, že se prodlužuje doba pobytu turistů v městech a preference pro ubytování na větší ploše, než jim umožňuje hotelový pokoj. Ten trend nelze zastavit. Ten trend musíme dobře uchopit a musíme mu dát nějaký rozumný rámec, tak aby se minimalizovaly negativní dopady toho neřízeného Airbnb. To je něco, co my jako asociace říkáme už od roku 2017. A já bych chtěl poukázat na to, že existuje evropská strategie, která říká, co máme s tímto fenoménem dělat. Její otisk do české legislativy má být v tuhle chvíli proveden návrhem zákona 159, tím takzvaným e-turistou. My jsme se na úrovni Evropy shodli, že je třeba získat data o tom, jak trh ubytování v soukromí funguje, a teprve na základě dat dělat nějaká rozhodnutí, tak aby jsme plnili cíle, které povedou k tomu, že se lidem v městech bude žít lépe, ale nezaškrtíme tenhle nový trend turismu.
Když se bavím s politiky, většina z nich mi říkají, že rádi z Airbnb jezdí, ale nikdo z nich nechce najít nějaký rozumný rámec toho, jak by mohlo fungovat v jejich sousedství. A to trošku symbolizuje tu jako paradoxní diskuzi, kterou my tady vedeme. Ten přístup, který jsme zvolili, vede k tomu, že poctiví ubytovatelé soukromí budou potrestáni tím, že se zneužije výklad stavebního zákona, který má spoustu judikátů, které jdou proti tomu současnému výkladu, který je účelový, je zaměřený pouze proti jednomu oboru a nesleduje ten původní záměr napříč těmi ostatními případy. Praha 1 je plná kanceláří, které jsou v bytových domech a v prostorách určených k bydlení a nikdy to nikomu nevadilo. Přitom, když byste se mě měli zeptat, tak já bych řekl, že kancelář je svým provozem rozdílnější od ubytování v soukromí, které je vedeno zodpovědně. Ano, jsou případy těch ubytovatelů, kteří se nechovají zodpovědně a problém v tuto chvíli je zejména to, že je ten trh netransparentní a tihle ubytovatelé nemohou být potrestáni za to, že se nechovají zodpovědně. Tím, že budete trestat ty, kteří se dobrovolně přihlásili k místním poplatkům a ti, kteří prostě mají provozovny nahlášené, tak nevyřešíte problém těch nepoctivců a akorát zabijete ty, kteří se k tomu postavili zodpovědně a ten problém zametete pod koberec. Podobné řešení zvolilo několik evropských měst, nikde to nedopadlo dobře. Ten trh potřebuje transparentnost, ten trh potřebuje nějakou kontrolu a dohled nad tím, že se dodržují pravidla. Ten trh nepotřebuje to, abyste potrestali ty zodpovědné, kteří v tuhle chvíli ty pravidla dodržují. Děkuji vám. Děkuji vám. Jako předkladatelka si dovolím k tomu jenom kratičkou poznámku, že všechna pravidla je potřeba dodržovat, to znamená také například pravidla stavebního úřadu. Další předkladatelé se k věci chtěli vyjádřit v pořadí Lamberty, Baboráková, jak byli přihlášeni. Pan kolega Lamberty je gentleman, paní kolegyně Baboráková. Pane Koutný, zdravím vás a naše debata asi bude dál pokračovat. Opět vás zvu k nám na dvůr, opět si tam přijďte vyspat, protože když bych tam měla kanceláře, tak to není zas takový problém. Mezi těma kancelářema a tomu, co se děje v těch provozovnách krátkodobého ubytování, je velký rozdíl. Kdybyste si přečetl článek provozovatelky typu vašeho, to znamená firma nad firmou, která vlastně vydělává ještě na tom biznisu, tak byste si přečetl, že ta šedá zóna už dávno moc není, že oni jsou většinou přihlášení k těm poplatkům, ten stát z toho vydělává peníze, proto taky vám jde na ruku a není ten problém v tom, že by ty poctiví dělali ten biznis slušně. Ale prostě ty turisty, vy se pod ně nemůžete podepsat, protože ty turisty se sem jezdí bavit. Česká republika umožňuje, to za to nemůžete ani vy, Česká republika umožňuje to, že se sem jezdí za pivem a za holkama a oni se podle toho chovají a my, který v tom žijeme a bydlíme na městské části Praha 1, tím trpíme. A proto my dva, i když jste velký sympatiák, budeme mít prostě spolu vždycky nějaký takovýhle spory. A říkám vám, já vám ten byt skutečně půjčím, nemusíte si ho ani krátkodobě pronajmout, já vám ho půjčím zadarmo. Přijďte se tam ubytovat kdykoliv o víkendu, kdykoliv. Já vám můžu poslat další fotky exkrementů, zvratek a prostě všech těch věcí, které pořád prezentuju, jsem tím známa. Přijďte s rodinou, jestli máte dítě, budu velmi ráda. Otevřte si okna, hezky se vyspíte. Děkuju. Děkuji za tuto emotivní reakci paní kolegyně Baborákové. Poprosím ještě o krátkou reakci přihlášeného pana kolegu Lambertyho a potom se vrátíme na pevný čas zařazenému bodu číslo 2. Pan kolega Lamberty se vzdává. Ta problematika má tak nějakou tvář, že tedy říkalo se, že největším podnikatelem v oblasti krátkodobého ubytování byla rodina Tykačových, jo? Tedy rodina, která je do nějaké míry i rodině propojena s pražskou TOP 09. Takže to jenom, ať si trošku řekneme, o co zde také jde. Potom bych se chtěl vymezit vůči panu už tady nepřítomnému Koutnému, snad jsem jeho jméno neskomolil, který tedy zde v podstatě to jádro tedy úplně sepsul
a jestli jsem mu správně rozuměl, tak říkal, že bychom měli řešit kanceláře v bytech a ne tedy ubytování v bytech. Já souhlasím, že kanceláře v bytech jsou také porušením práva, ale ten rozdíl je, že to, že kancelář nemá být v bytech, nebo že kancelář není bydlení, bylo vždycky jasné. Zatímco to, že tedy krátkodobé ubytování na noc není bydlení, jestli to je nebo není bydlení, to k tomu jsme se tedy obtížně propracovávali a pan Městecký má tady tedy nehynoucí zásluhu. Já jsem něco podobného navrhoval už 13.10.2021. Tenkrát byl můj tisk, který se jmenoval Precedenční rozhodnutí stavebního úřadu ve věci Růžová 8, v závorce Ing. Petr Městecký a zajištění jeho aplikace na celou městskou část Praha 1. Tenkrát byl můj tisk, který vyzýval k tomu, aby se tedy přijal nějaké systémové opatření za účelem zpracovávání podnětu stavebnímu úřadu. Byl tedy vyřazen, například i z podnětu paní předsedkyně Sitár Baborákové. Takže já tento tisk chápu jako přihlášení se k tomu, že kolaudace je významná, že to není cár papíru, že bydlení je bydlení a tak dále. Proto ho podpořím. Nicméně řeknu ještě 2 výhrady. Ta méně významná výhrada je, že je to, řekl bych, ukázku, jak funguje vaše koalice. My zde už máme na úřadě osobu, která se tímto zabývá. Je to pan Městecký. Ten zde není vůbec ani zmíněn. No, vůbec není. Ten materiál se tváří, jako by to vůbec nebylo. Aha, tak pardon. Tak je zmíněn. Ale tak bych čekal nějaké vyhodnocení nebo nějakou návaznost na to. Jo? Tady se nic nevidím. A za druhé je zde skutečně ten problém, že tedy samospráva říká státní správě, co má dělat, což opravdu není ideální. Na druhou stranu oponoval bych panu tajemníkovi, který zde zdůrazňoval tu právní nezávaznost toho metodického pokynu nebo doporučení. Ano, závazné nejsou striktně, za to ani judikatura není závazná, kromě té konkrétní věci závazné, lecos není závazné, ale bere se to jako, že to má velkou sílu přesvědčovací. A pokud zde tedy nejvyšší správní instance vyjádří nějaký právní názor, tak to nepochybně pro ty nižší správní instance bude. Takže já to beru tak, že se tímto hlásíme k tomu, jako Praha 1, že kolaudace je významná a to je správně a proto to podpořím. Děkuji. S poznámkou paní kolegyně Baboráková. Tak já děkuji panu Motlovi za připomení toho, že jsem nestihla splnit úkol. Ano, je to pravda. Úkol vyžaduje více času, měli jsme špatný odhad a příště budu žádat o posunutí toho úkolu. Děkuji. Dále je přihlášena paní kolegyně Talacková. Já také tento tisk podpořím, taky jako můžu mít k němu jako ke zpracování jako různé výhrady, ale v momentě, jako kdy nějaká metodika jako není jako závažná a myslíme, jako vlastně, že ta metodika jako má pozitivum, tak si myslím, že úplně jako na místě se takto jako vyjadřovat, že bychom rádi, aby pan tajemník, aby se podle toho jako řídili. Můžeme se těšit jako na to, co vyjde jako nakonec jako ze sněmovny, na případné omezování jako počtu dní nebo tak dále. Každopádně jako teď to nemáme jako na stole, teď to máme jako na stole toto řešení a je to akutní problém a kolaudace je třeba jako respektovat, jak už jako řekl kolega, a jsem pro. Jenom bych ještě rád řekla už jako tak, jak panu Koutnému, že já jsem velmi alergická na použití slova moderní bez žádného obsahu a jsem ještě víc alergická na slova to je trend, který nejde zastavit. Jde. Díky za
vyjádřenou podporu tomu tisku a povzdechnutím Timeo Danaos et Dona Ferentes předávám slovo panu kolegovi Motlovi. Děkuji za slovo znovu. Já si myslím, že by nebylo od věci taky rozšířit tuto naší diskuzi o dvě důležitý témata. A jedno je e-turista, zda je v tomto formátu správný nebo není správný. A následně se také bavit o materiálu popisující počty lůžek. Jak tady zmínil kolega Čižinský, tak my jako rezidenti se touto tematikou zabýváme poměrně dlouho. Kolega pan Městecký se tím zabývá intenzivně i jako poradce paní starostky. Nicméně my jsme třeba 26. dělali na Praze 1 poměrně velkou panelovou diskuzi o tomto, a kde jsme teda dávali veškeré materiály týkající se této problematiky. Máme dokonce i některé data, které bych zde jenom pro formálnost řekl, protože kdyby se nás někdo ptal nebo přišel na tu debatu, tak by zjistil, že ty čísla už máme a máme k 31.3.2024 a to jsou počty lůžek na Praze 1 dle typu stavby. Lůžek je celkem 17 003, z toho 12 417 lůžek, tedy 73%, je evidovaných ve stavbách určených pro bydlení. A dle odhadu MMR jde pouze o 30% trhu, neboť 70% poplatky neplatí. Při přepočtu je lůžek až 41 390, přitom obyvatel Prahy 1 je 30 434 a bydlících potomca zhruba 10 000 osob. Fakticky 4 turisté na jednoho obyvatele Prahy 1 bez lůžek v oficiálních kapacitách. Výběr místního poplatku z pobytu, co teda nejvíce řeší kolega Lamberty, samozřejmě máme také. Můžu tady říkat čísla v kvartálech roku 2023 až 2024, ale řeknu třeba počet nocí a osob za rok 2023 je 1 797 245. Ve své podstatě pro nás je klíčový, že poskytování ubytovacích služeb v bytech je realizováno v rozporu se stavebními i živnostenským zákonem. To je pro nás klíčový. Co přináší e-turista? To je ta druhá strana. Abyste se dostali zhruba do obrazu, tak co přináší a vlastně nepřináší e-turista? Za prvé, je nařízení EU platné? Ano, nařízení je platné a použije se ode dne 20. května 2026. Nařízení je závazné v celém rozsahu a přímo použitelné ve všech členských státech. Za druhé, mění nařízení EU definici bytu a způsob či možnosti jeho užívání v jednotlivých členských státech? Ne. Nařízením nejsou dotčeny předpisy stavebního práva ani pravidla pro bydlení a pronájem v jednotlivých členských státech. Za třetí, je správné používat pojem krátkodobý pronájem? Co vůbec znamená? Ne. V České republice je nájem bytu podrobně popsán v občanském zákoníku a základním předpokladem nájmu bytu je uspokojení bytových potřeb nájemce. Dle judikátu nelze ustanovení o nájmu bytu použít v případě, kdy se jedná o ubytování. Při poskytování ubytování se jedná o podnikání, které je vázáno živnostenským zákonem. Pojem krátkodobý pronájem je matoucí a poskytovatelé je záměrně užívají za účelem navození dojmu, že se svým majetkem může každý nakládat, jak se mu zlíbí, může ale vždy pouze v souladu s platnými zákony. Za čtvrté, umožňují aktuálně platné zákony České republiky užívání bytu k poskytování ubytovacích služeb? Ne. Aktuálně platný stavební zákon České republiky a jeho prováděcí vyhlášky rozlišují byt, ubytovací zařízení a ubytovací jednotku. A současně zákon ukládá užívat stavbu pouze ke schválenému účelu užívání, jelikož poskytování ubytovacích služeb je podnikáním, podléhá živnostenskému zákonu, který podnikatel ukládá přizpůsobit provozovnu zvláštním právním předpisům v oboru poskytování ubytovacích služeb stavebnímu zákonu. Za páté,
Pokud aktuálně platné zákony České republiky užívání bytu k poskytování ubytovacích služeb neumožňují, mění na této skutečnosti něco nařízení EU? Ne. Pokud aktuálně platné zákony České republiky užívání bytu k poskytování ubytovacích služeb neumožňují, mění na této skutečnosti něco novele zákona? Ne. Tuto skutečnost MMR opakovaně písemně potvrdilo, když v připomínkovém řízení odmítlo oprávněné připomínky z dané oblasti tvrzením, že se jedná o stavební právo, které novela zákona nemění. Je nařízení EU uplatnitelné na hotely a podobná ubytovací zařízení? Ne. Hotely a podobná ubytovací zařízení jsou z působnosti nařízení EU přímo vyjmuty. Co je registrační číslo a k čemu slouží? Teď se dostáváme k tomu meritu věci, o kterém se vlastně bavíme u toho e-turisty, a to je ve své podstatě nejdůležitější a bude to v 5 bodech. Nevím, jestli můžu pokračovat dál. Zajisté, pane nebo se kolego, znovu ale přihlásit. přesahujete čas. Tak já se znovu přihlásím. Děkuji. K řečenému jenom zareaguju jako předkladatelka pouze tolik, že klíčové slovo, které jste tam užil, nebo sousloví, je rok 2026, kdyby všechny tato nařízení měla být implementována do našeho právního systému s tím, že snad se podaří odstranit všechny ty nedostatky, které tam jsou a jimž se evidentně jako chcete věnovat, byť nejsou předmětem tisku. Ten rok 2026 je relativně velmi vzdálený. My považujeme za svoji povinnost dělat něco i do té doby. A pokud se nám tady otevřela alespoň nějaká skulina, v níž můžeme apelovat na užívání již platné legislativy, využívání tak, aby to pomohlo v místech, kde Airbnb působí prostě tak intenzivně, jako je v naší městské části, tak toho zkrátka využijeme a to je obsahem tohoto tisku. Nikoli zevrubná kritika e-turisty a celého toho legislativního balíku, který se k tomu váže. Ano, i na tom pracujeme, ano, jsme v kontaktu s našimi poslanci, s našimi senátory, jsme v kontaktu s ministerstvem, tak, aby se nám podařilo odstranit některé lapsy této zákonné úpravy, které vlastně by mohly umožňovat, tak to by mohly umožňovat z toho vlastně evropsky dobře nastaveného dohledu by mohly umožňovat vyklouznout. Ale jak říkám, to není předmětem tohoto tisku. Jakkoliv je to zajímavé. Pan kolega Rivola, prosím. Já už jsem to tady několikrát říkal, já si skutečně myslím, že já si tohle rozhodně podpořím, protože si myslím, že každá snaha je úžasná. Leč zase podívejme se na to z druhé strany, tady několik tisíc těch bytů a my skutečně těžko přijmeme dalších 100-200 lidí, kteří začnou kontrolovat jeho život. To prostě není technicky možné, takže bavíme se tady o tom, že si vezmeme praky a hrnaně. To znamená, bavme se o tom, ano, je to výborný, je to další malý střípek, ale rozhodně to není vyřešení problému, protože my problém máme takový, že bychom byli rádi, kdyby tady byl bohatý turista, který půjde na večeři, pak se půjde projít a pak si hezky půjde do hotelu vyspat. Ne, máme tady lidi, kteří se nám nastěhují do těch bytů, chlastají tam do rána a my nevíme, co s tím. To znamená, dokud neseženeme dostatečný počet zákonodárců, poslanské sněmovně této republiky, aby skutečně přijali naprosto zásadní zákony, tak je to furt opravdu jenom takový hraní si na něco. Ale rozhodně podporuju to, je to úžasné, že se snažíme aspoň trošku, ale nemá tady pravdu ten pán, co tady vystoupil, že je to moderní forma bydlení. Ne, mnohý velký města to zakázali, kleslo tam Airbnb až o 90%, takže není to moderní bydlení, je to zneužívání, kde není zákon. Takže děkuju. Děkuji, pane kolego. Pan kolega Marc. Když máte nějaký škodlivý společenský jev, tak zpravidla je více způsobů, jak to pomocí právních předpisů korigovat. A některé jsou více vhodné a některé jsou méně vhodné. Ubytování v soukromí vlastně nebylo škodlivým společenským jevem, dokud to nedostalo křídla pomocí digitálních platform, které umožnily v míře dříve nevídané, aby se setkala nabídka a poptávka, což vedlo k růstu nabídky a ta nabídka vlastně
skonzumovala nám tady bytový fond v atraktivním centru hlavního města. Když někdo dříve prostě postával s cedulí na hlavním nádraží nebo tam byly nějaká okýnka, tak to nespůsobovalo. O co jde? Jde o to, že vlastně pomocí tohoto nařízení bude možno při překročení limitů, které si mají stanovit členské státy a obce v těch členských státech, tu platformu, to ubytování z té platformy vlastně vypnout. Jo? Čili je to na digitální problém digitální řešení, které sem určitě přijde, je tam ta legisvakanční lhůta dlouhá, 2letá, ale už z ní uběhlo více než půl roku, takže zbývá pouze rok a půl, během kterého musí naše sněmovna nebo náš parlament vydat zákon, ve kterém bude zákonné zmocnění pro obce, aby vyhláškou omezili počet nocí třeba, což je asi ten nejosvědčenější způsob v jiných městech. A pak musí taky zastupitelstvo hlavního města Prahy přijmout vyhlášku, kterou to omezí. Ti poskytovatelé mají teď ještě rok a půl na to, aby lobovali, snažili se a taky, aby třeba to zabalili, to podnikání a přesměrovali ty prostředky někam jinam. To je asi tak obrázek, ve kterém jsme a věřím, že o tomto tématu, jak se bude blížit ta lhůta pro implementaci, ještě hodně uslyšíme. Jsem jako právník rozpolcený, jak se postavit tady k těm navrhovaným usnesením, protože na jednu stranu sledují libý cíl, ale myslím si, že to je technika nevhodná, že je to ingerence do výkonu státní správy nepřijatelná v podstatě, když jsem si tady vyslechl pana tajemníka, takže ta právní čistota tam jaksi není a to mě velice trápí, možná laiky to možná netrápí. Takže byť jako souhlasím s tím, že je třeba využít všech nástrojů, protože je to problém, který nás trápí ze všeho nejvíce asi tady v centru, tak mám velké pochybnosti o tom, jak to tady přijímáme, že to je správně a nerad bych, aby se to potom používalo jako precedent pro jiné ingerence do výkonu státní správy. Předkladatelka a pak chce zareagovat pan tajemník. Navázala bych na to, co jsem před drahnou dobou při předkladu říkala, že primárně je to pozice zvoleného orgánu městské části směrem ke státní správě. Jak jste správně podotkl, naše možnosti ingerovat do státní správy se limitně blíží nule, ale můžeme vyzývat a prostřednictvím pana tajemníka státní správu mět k tomu, aby postupovala tímto způsobem. Pane tajemníku, prosím. Vážení zastupitelé, tímto materiálem a navrženým rozhodnutím se pohybujete na samé hranici mezi výkonem samosprávy a státní hranici, možná i trošičku za. A já bych, aby tady nevznikaly nějaké mylné představy, chtěl upozornit na několik skutečností, které samozřejmě vám nebudou bránit přijmout navržený materiál, navržená usnesení, ale je potřeba o nich vědět. Metodický pokyn Ministerstva pro místní rozvoj není závazný pro žádný orgán státní správy, ani pro stavební úřady. Když se podíváte do zákona o hlavním městě Praze, tak z mimoprávních dokumentů jsou pro orgány státní správy, včetně stavebního úřadu, závazné pouze směrnice ústředních orgánů, které jsou zveřejněny ve věstníku vlády. Toto není ten případ. Proč to říkám? Protože Ministerstvo pro místní rozvoj podobný materiál, podobný dokument vydalo v létě roku 2022 a v září roku 2022 Ministerstvo průmyslu a obchodu vydalo dokument,
kterým zakazuje živnostenským úřadům se řídit metodickým pokynem Ministerstva pro místní rozvoj. 2 ministerstva šly proti sobě. Tento stav, pokud vím, trvá dodnes, ale třeba se to tímto metodickým pokynem zlomí. K novému stavebnímu zákonu, který nabyl účinnosti plně až 1. července letošního roku, prakticky neexistuje žádná judikatura, ze které bychom mohli vycházet. A oni to v tom metodickém pokynu taky píšou, můžete to tam najít. Neexistuje také žádné stanovisko ombudsmana, takže se s tím budou muset stavební úřady zatím potýkat sami, bez jakékoliv opory v literatuře. Nevíme ani, jaký bude postoj odvolacího orgánu. Samozřejmě předpokládám, že hlavní město je si vědomo situace ve sdíleném ubytování a že nás mu budou síly stačit podporovat, ale zatím nemáme ani ověřen postoj odvolacího orgánu. Pak je potřeba vědět, že každý jednotlivý případ, který bude řešit stavební úřad, bude muset být řádně odůvodněn. Bude tam hrát velkou roli správní uvážení a bude se tedy postupovat těmi metodami a těmi nástroji, které má k dispozici státní správa. Úřad taky, nebo stavební úřad tedy nevyřeší hluk, nepořádek a další negativní jevy. Je potřeba, aby se s tímto materiálem nějak souběžně nebo aspoň v nějaké dohledné době také začalo jednat o činnosti městské policie, protože lze těžko očekávat, že stavební úřad bude řešit třeba hluk nebo nepořádek v těch společně sdílených prostorách. Tohle je potřeba opravdu přesouvat na městskou policii. Já to říkám ne proto, že stavební úřad nebo živnostenský úřad nebo finanční úřad nebude napomáhat. Bude, napomáhal doposud a bude napomáhat ještě víc, než mu budou síly stačit. Jenom je potřeba, abyste věděli, že se vstupuje v tuhle chvíli do neznámého prostoru. Nevíme, jak se budeme pohybovat v tom novém právním prostředí a zkoušíme. Budeme zkoušet společně s váma a budeme se snažit, aby to klaplo. Mě samotného z celé veřejné správy, tak mě nejvíc baví správní právo, takže já si to klidně budu užívat rád, tedy budu užívat s těmi odbory, které jsem tady jmenoval, ale mějte prosím na paměti, že zatím je to neprozkoumané pole. Děkuju.